Nacházíme se v jižních Čechách v malé vesničce zvané Pořežany, v níž má pan Ervín Jiříček muzeum historických vozidel. My jsme se za ním vydali, aby nás uvedl do tajů svého neobvyklého světa. Od mládí jsem sbíral do bedny součástky jízdních kol. Pro každého něco. Když sem přijede rodinka k nám nějaká do muzea, tak pro babičky, pro dědečky. Pro babičky máme starou selskou jizbu, pro dědečky máme starý selský stroje, pro pány máme auta a motocykly. Aut máme přes 20 historických aut a motocyklů máme přes 60. Sbírka je starší jak 60 let. Já už to sbírám přes 50 a syn přes 20. Tak my máme celou řadu traktorů, máme vevnitř, máme první český traktory, máme naše novější traktory, máme svobodáky, máme německý traktory. Ale tady ten Farmal, to je americký kultivační traktor dodaný únorou do Čech. Sběratelsky ho považujeme za nejhodnotnější traktor z traktorové sbírky u nás. Byl dodaný do Čech přes ministerstvo zemědělství v roce 1945, když americká února pomáhala Evropě. Jaké je vaše nejstarší auto? To ale nejstarší a nejvzácnější Tatra je tady ta dvouválec Tatra 12, jo, z roku 1925. Pan Ervín má nejrozsáhlejší sbírku kočárů u nás. Zeptali jsme se ho, který je ten nejzajímavější. Historický pohřební kočár, který měl údajně jezdit na konopišti. No, tak jsme ho koupili a renovovali jsme ho. Další z kočárů, které se v muzeu nachází, byl použit v českých pohádkách Princezna Zemlejna, Nejkrásnější hádanka či Z pekla štěstí a mnoha dalších zahraničních filmech. Tak on jezdil v řadě filmů, asi 45 filmů, než točil Princezna Zemlejna. Ona v tom Princezna Zemlejna nejezdila, ta byla ve Mlejně, ale Johan ze zámku se vez v tomhle kočáru. A kočár, jestli chcete vědět, jak je star, tak přes 250 let. Ervínův svět není jen o automobilových veteránech, ale i o samostatném panu Jiříčkovi. Podívejme se spolu, jak to vše zvládá. Já jsem elektrikář a když jsem se vrátil z vojny, tak jsem dělal automatiky elektráren vodních Jižní Čechy. Měli jsme asi přes 20 elektráren a jezdil jsem po světě na motocyklu. No a obdivoval jsem ty staré stroje elektrárenský taky a začal jsem je sbírat, ovšem potom to bylo zakázané, protože to bylo většinou z barevných kovů. No, tak tadyhle mám, když jsem přišel z vojny, tak jsem si koupil motocykl Java 500 OHC, tadyhle jsem na fotce. No a později, když jsem začal sbírat ty autíčka, no tak tadyhle vidíte, pracuju na té aerovce, kterou nahoře uvidíte, je pojízdná, přihlášená, když byla v renovaci. No tadyhle jsou naše některé ty renovované vozidla. Pokud někoho z vás zaujala tato reportáž, neváhejte a jeďte se na muzeum podívat. Určitě nebudete zklamaní. Pan Jiříček je vděčný za každého pozorného posluchače, který má o tyto věci zájem. Z jižních Čech se s vámi loučí studenti UJAKu.
Dobře. Asi tak. Dobře, tak U nich se už sere, to jsem měl očistit ráno. Dobře. to nevadí, to zaleze na Tak se ptejte. Takže, jaký z traktorů je pro vás nejcennější? Tak my máme celou řadu traktorů, máme vevnitř, máme první český traktory, máme naše novější traktory, máme svobodáky, máme německý traktory, ale tady ten Farmal, to je americký kultivační traktor dodaný únorou do Čech. Sběratelsky ho považujeme za nejhodnotnější traktor z traktorové sbírky u nás. Byl dodaný do Čech přes ministerstvo zemědělství v roce 1945, když americká února pomáhala Evropě po válce, jak potravinama, tak strojema. Tak dodávala všelijaké vorné frézy, máme vevnitř asi 2 ještě, anglický motorový pluh s vornýma kolama železnými. Dobře. Asi tak. Dobře, tak U nich se už sere, to jsem měl očistit ráno. Dobře. to nevadí, to zaleze na Tak se ptejte. Takže, jaký z traktorů je pro vás nejcennější? Tak my máme celou řadu traktorů, máme vevnitř, máme první český traktory, máme naše novější traktory, máme svobodáky, máme německý traktory, ale tady ten Farmal, to je americký kultivační traktor dodaný únorou do Čech. Sběratelsky ho považujeme za nejhodnotnější traktor z traktorové sbírky u nás. Byl dodaný do Čech přes ministerstvo zemědělství v roce 1945, když americká února pomáhala Evropě po válce, jak potravinama, tak strojema. Tak dodávala všelijaké vorné frézy, máme vevnitř asi 2 ještě, anglický motorový pluh s vornýma kolama železnými.